Dobrý den, já jsem Matěj Kotrba, jsem IT Headhunter a vítám vás u podcastu Fakapy v IT. Ten je určen jakýmukoliv IT expertovi nebo IT manažerovi. Moje hosté v epizodách sdílí, jaký největší fakapy za svoji kariéru v IT udělali nebo zažili, jak je vyřešili a jaký z toho plyne ponaučení pro vás posluchače. Závěrem epizody pak hosté sdílí speciální úvahu o tom, jakou jednu věc by chtěli ve fungování dnešního IT změnit a proč. A tohle všechno s námi v dnešní epizodě sdílí Radek Petr, head of delivery společnosti Moro Systems. Takže příjemný poslech a jdeme na to. Radku vítej ve studiu, ahoj. Ahoj Matěj, zdravím všechny tvoje posluchači a fanoušky. Rychlý intro o tobě, aby, aby posluchači měli kontext. Ty jsi v IT začínal nějakých 13 let zpátky, tehdy jako Java vývojář, jestli se nepletu. A pak jsi prošel rolema přes business analýzu až potřeba projektový management. A dneska jsi už 4 roky v roli head of delivery ve společnosti Moro Systems, což je možná, můžeme říct, software house, zaměřující se mimo jiné na vývoj na míru vývoj vlastních produktů a IT konzultace. Říkám to správně? Řekl jsi to perfektně. <laughs> OK, super. Moje úvodní otázka vlastně zní, jak se daří software v dnešní době, kdy většina společností chce spíš ušetřit a budgety. budžety? To je dobrá otázka. I my jsme se samozřejmě museli zamyslet, co v rámci té krizové situace uděláme jinak, aby jsme zachovali to flow a kontinuitu našeho biznesu. Takže uh, začali jsme se uh, dívat uh, po nějaké specializaci, nějaké formě specializace, protože my jsme firma, která se obecně specializuje na vývoj softwaru, nemáme v tuto tu chvíli nějaké konkrétní biznisové zaměření, že by jsme cílili jenom, jenom na jeden segment a podobně. Nicméně u uhama jsme se začali zabývat a uh, určitě jsme se hodně bavili i o tom, jakým způsobem upevnit vlastně naše současné stavy s klientama, protože máme velmi dobrou klientskou základnu a uh, to bylo taky důležitou součástí té naší práce pravdu jakoby stavit na těch současných stazích. Dá se možná obecně říct, nebo jako cítíš obecně na tom trhu nějakou menší poptávku a zájem z těch firm k těm softwarhozům? A cítil jsem v určitou chvíli, že s firmy nevěděli, co, jak naložit tu v určitou dobu s investicema, a, že i nás se to trošičku dotklo. Některé firmy v podstatě zbrzdily výběrový řízení, pozastavili, posunuly nebo úplně zrušily takže i my jsme na chviličku zaváhali, co vlastně bude dál. Nicméně mám pocit, že se to zase rozjíždí, jestli to rozjelo, jo, a je to stejný nebo lepší, než to, než to bylo. Pojďme na ty fuck up příběhy, Radku. Ty jsi si vybral hodně jako ze strany té tvojí práce, a to je ze strany jako dodavatele. První jsi nazval, zadavatele si myslí, že přesně vědí, co se má implementovat, a ne produktový fakapy. Můžeš to nějak víc jako rozvést, co je tím myšleno a proč je to takový problém? Určitě, já to ještě za tebe, za tebe dořeknu. Zadavatelé si často myslí, že přesně vědí, co potřebují, co potřebují, co potřebují implementovat, avšak to jen tuší. To mm -hmm. neví, oni to pouze tuší. A samozřejmě vedete k tomu, že se implementuje spousta dneska projektů, produktů, který se nakonec nepoužijou. Jo? Spousta firm vyhazuje spousta peněz za něco, co se nikdy nepoužije, protože to zkrátka není užitečné. Popiš možná nějakou typickou jako situaci vymyšlenou. Jo? Přijde, přijde klient za tebou jako za dodavatele nebo za kýmkoliv jako dodavatelem a co vlastně jako by říká a, a, co je vlastně ten problém, který, který, vlastně ty vidíš? Jasně, tak přichází s nějakým biznisovým problémem nebo spíš s biznisovým nápadem a, a, to může být v podstatě kterýkoliv klient. Možná i my sami někdy přicházíme s biznisovým nápadem, říkáme, máme skvělý nápad, prostě teď ho musíme realizovat, protože na tom uděláme spoustu peněz, ale e, realita se často liší od, od, od té představy. E, právě v průběhu té realizace, kdy, jakoby řekněme, software house přichází nebo firma, která se specializuje na vývoj, Jinými slovy prostě jako implementuje ten nápad a, a neúplně nezřídka se stává to, že ty projekty se táhnou nekonečně dlouho, prostě se neuzavírají, nepřináší nebo nepřichází na trh a nezačínají generovat to, co se od nich očekávalo. Jsou to nekoneční projekty, kdy vlastně ty firmy nevědí, kdy to ukončit, když si prostě jako přiznat, hele, to nikam nevede. Jo? To znamená, pak vznikají řešení, které jsou použitelné pouze částečně nebo nejsou použitelné vůbec. Já na to navážu, když jsme si jako vyměňovali nějakou přípravu, tak ty jsi vlastně jako říkal, nebo mluvil jsi i o nějakém case. že jste měli klienta, který jako přišel a dal do MVP jako 40 milionů, jestli to říkám správně? To je něco, něco o čem mluvíš taky? MVP to už dneska v podstatě buzzword. A spousta klientů si pod tím představuje, si to dělám sarandu, MVP je moc věcí za málo peněz. A, a tak, to i, tak to i končí. V podstatě to očekávání se nenaplňuje. A e, samozřejmě my se s tím setkáme i, i u našich klientů, ale my sami jsme se stali jednou svým vlastním klientem. Měli jsme produktový nápad. E, minulý rok jsme ukončili vývoj tohle produktu po třech letech. Stálo nás to, dá se říct, skoro 20 milionů. E, nejenom, že jsme vyhodili ty 20 milionů v oknem, ale pochudovali jsme se jménou některých z našich do té doby stabilních klientů. A v neposlední řadě to výrazně demotivovalo část toho realizačního týmu a e, některý z těch lidí i odešli. Jo, takže nebylo to jenom o těch penězích, takže poměrně jako nepříjemný fuck up. Ten problém, o kterém jako mluvíš, který si teda pojmenovali o tom, že nebo jak to teda ještě já vnímám, že ten zadavatel, ten klient, ta firma řekne tohle, tohle, tohle chceme, nebo tohle si myslíme, že bychom jako měli chtít, takhle to chceme a ta firma, ten dodavatel potom jde a vlastně takhle to jako vyvíjí a vlastně špatnou cestou, ale ten dodavatel je vlastně jako by v vozovkách sobecký rád, protože na tom jako vydělá. Vystihl jsem to trochu, nebo? Jo, já bych to možná ještě ale já to vnímám tak, že my jsme se jako stejně jako spousta jiných firm zamilovali do řešení, nikoli do problému. Jo, my jsme v podstatě přišli s nápadem, říkali že jsme že si, tohle to musíme implementovat, tohle to spasí svět, když to trošku přeženu, uh, což se ukázalo být jako lichá, lichá myšlenka. Jo. Hmm. Uh, my jsme si přesně mysleli, že víme, uh, co jen nutné implementovat, co bude užitečný, a uh, ačkoliv jsme to opravdu tušili. Ukázalo se to uh, vlastně záhy, že to užitečný nebylo a uh, to byl ten hlavní problém. To je ta příčina toho. Těch příčin bylo určitě několik, zmíním tu hlavní. My jsme si nevydefinovali dobře ten nejpalčivější problém, co je vlastně ten problém, který chceme řešit. A, a špatně jsme si zmapovali cílovku. No. A, a neposlední že jsme byli tvrdohlaví. To všechno ještě podpořený tím, že jsme měli ohromné očekávání, no, že a, razili jsme přístup ještě navíc z toho, že když už jsme do toho nalili tolik peněz, tak to přece teďka neukončíme. To znamená, oddalovali jsme ten konec, který už měl dávno přijít a investovali jsme do toho více a víc a víc. Nicméně ta kombinace těle faktorů vedla k tomu, že my jsme to v jednu chvíli museli ukončit. Ukázalo se, že to skutečně nikam nevede a, a trvalo to tři roky. To je dobrý, jako že vy jste měli to uvědomění, protože vy jste zvyklí fungovat v roli jak jako dodavatele, tak v tomto případě jako klienta, ale pojďme to jako malinko zase jako otočit na tu stranu, že máš nějakého klienta, který, který prostě, jak jsme říkali, myslí si, že ví, co chce a vy jste ten dodavatel. A co je jako teď to řešení, jak tohle jako napravit tenhle ten ekosystém, rozumíš mi? Co je to řešení tohoto přístupu a mě, mě, mě jako mě to evokuje nějaké jako vysvětlování, definování mantinelů, hodně komunikace, hodně iterace a tedy, ale co je z tvého to řešení? Když se na to podívám z pohledu dodavatele, tak já myslím, že my se musíme postupem času a obecně dodavatele víc začít pasovat do role partiáků, jako i a společně vytvářet to, to, řešení, jako nebýt tam pouze v roli implementátorů, to znamená umět upozornit, umět položit správnou otázku, a přivezli toho klienta k uvědomění, jestli je to skutečně potřeba. Dnes se s tím potkáváme, začali jsme s tím, myslím, že se nám tím podařilo ušetřit i spoustu peněz našim klientům, ale uh, je to určitě bych na dlouhou trať. No, prostě, když je někdo tvrdohlavý, stejně jako jsme byli my, tak se, tak se s tím dá dělat těžko něco. Hmm. Obecně bych řekl, že uh, my jsme i u nás uh, museli zavést něco, čemu dneska říkáme inovační proces. Stálo nás to poměrně dlouho času a uh, i, v, i financí a úsilí ale vlastně tenhle ten proces nám má pomoct tím, že všechno, co na začátku vypadá jako skvělý nápad, skutečně rozpoznat od toho, co bude k něčemu sloužit a co ne. My jsme si mimochodem i ten, ten náš nápad, který jsme realizovali, pak nechali tím tím inovačním procesem prohnat a zjistili jsme, že kdyby jsme bývali měli tenhle proces už dřív, tak bychom to zdaleka takhle daleko nedotáhli. Moje otázka teď zní, jaký z toho plyne ponaučení. Vem si teď, že a zkus možná na nějaký dvě strany ponaučení ke mně jako ke klientovi, který, který vlastně jako takhle přesně myslí, myslí, si, že jako ví, co se má dělat, jako tak jako co mi doporučuješ, aby se tady ten fuck up neděl a potom co doporučuješ těm, těm dodavatelům. A to může být samozřejmě, to nemusí být jako firma Software House, to může být jako kdokoliv, vývojář na volné noze a tedy. Tak z pohledu zadavatele určitě doporučuji udělat co nejužší definici cílovky a problému, který, který chceme řešit. A ten samozřejmě ověřovat. Ověřovat, že ten problém skutečně existuje že jsme si ho pouze nevytvořili vlastní hlavě, ale že skutečně existuje. Neskákat vlastně mezi klientama a nesnažit se zavděčit úplně všem, jo? protože to je to, co se stalo i nám a samozřejmě každý ten klient to měl úplně očekávání. My jsme tu cílovku měli poměrně širokou a samozřejmě tím, jak jsme se snažili zavděčit všem, tak se ten produkt v podstatě stal v určitý chvíli jako nerealizovatelný. No, takže to je určitě doporučení pro, pro, pro ty zadavatele, jako takový, včetně nás. Všichni mm -hmm. jsme je, v určitý fáze života jsme zadavateli. Pro ty dodavatele? Pro ty dodavatele, já myslím, že challengeovat, nestavit se pouze do role toho, že my implementujeme. My realizujeme. My realizujeme, my jsme ti implementátoři, ale my společně chceme, aby ten produkt byl úspěšný a my nad tím přemýšlíme společně. Jo, že to je podle mě určitě cesta k úspěchu. Druhý příběh si nazval nepojmenovaný role a nedefinovaný zodpovědnosti v týmu a nep organizační chaos. Ten název je asi celkem návodný, ale jak to vypadá v praxi? <laughs> Já se rád věnuju právě těm, těm otázkám produktivity týmu a něco, co mě často zaráží a co vnímám ve své praxi, je, že na, v projektech, v týmech se často stává situace, kdy najednou zjišťuješ, že za některé věci není nikdo odpovědný, nebo za některé věci jsou odpovědní více, více, do lidí. Jo? a některý třeba jenom, když se jim to hodí. Jakože máš meeting a teď se narazí prostě jako, kdo řeší tohleto? Jo, to se nám stalo zrovna nedávno, he, tohleto. Vlastně je to situace z více dodavatelského prostředí, který se mohl být svědkem a tam ten tým řešil nějakou situaci a říkal, hele, tohleto, kdo to zařídí, tohleto věc? Jo. A teď ten tým jako chvilku přemýšlel, říkali, no tak asi projekták, ne? No a teď zase chvilku ticho, a kdo je vlastně projekták? No, taky ticho. Matěj, ne? No, tak jo, tak, tak zavoláme Matějovi. Jo. Takže a někdo se tam jako chopil telefonu, volal Matějovi a Matěj říká: Hele, s tím jako neutravujte, já nejsem projekt, já jsem analytik. To je docela jako smutný příběh. Vážně, jako to je tak častý a takový problém napříč týmama? Já myslím, že to je velmi častý problém a myslím, si, že se to netýká jenom vývojových týmů. My jsme se dokonce na tohle to nechali, ne na ten konkrétní problém, ale obecně na jakousi sadu našich hypotéz ohledně organizace týmu vypracovat nedávno průzkum který nám potvrdil, že třeba konkrétně ta záležitost, že v tom týmu nejsou dobře rozdaný role a očekávání, tak je uh, vlastně problémem zhruba u 50 všech týmů, což z mého pohledu jako tristní statistika, jo, že si to ten tým vlastně jako neřekne na začátku. No A pak se typicky děje tohle to, že uh, v těch týmech vládne chaos, říkám rád, uh, levá ruka neví, co dělá, pravá. Jo. Kus, pro mě, že tě přerušu, jako lidi, co to třeba nezažili, nebo, nebo to jako nedomyslí, zkus tady jako pár negativních jako dopadů, co tohle to potom má, tohle jako, to jako, dysfunkční tým. Tak ten tým nemůže fungovat produktivně, tam je to jako jasný, ty lidi nemůžou mít zájemně správné očekávání, jo, a na některé věci si může čekat, že se jako stanou sami, ale oni se nestanou, to je ten problém. Uh, lidi si vyčítají věci, obvinují se, protože mají pocit, že ten druhý měl něco udělat a neudělal to, nebo neudělal to dobře. Jo, přitom to vůbec nemusí být jako odpovědnost uh, těch lidí. Jo. Takže, takže tohle je zkrátka problém. Mimo jiné, to podle mě ovlivňuje negativně i angažovanost jo, lidí, to znamená, prostě jako necítí se, uh, neví, neví, jakou měrou mají přispívat k úspěchu uh, toho týmu, uh, té, té práce. Neví, jak se zapojit, nebo nejsou do toho, do toho cíle, to, cílu toho projektu, jasně. Vlastně sami si nejsou jistí svou rolí, svojí odpovědností v tom týmu. Ta příčina toho dysfunkčního týmu nebo toho organizačního chaosu, jak jsi to nazvali, asi jako zřejmá, že to jako není definovaný, ale co je jako teda to řešení, jako to řešení je, že na začátku spolupráce, na začátku projektu, na začátku toho, kdy se zapojí ten člověk do toho týmu, je, že si sedne s manažerem, s projektákem, s kýmkoliv a ten mu jako to takhle jasně vydefinuje, nebo co je z tvého pohledu to řešení? Já bych to nevázal na konkrétní roli, možná by někdo řekl projekták. Já řekl, že v klasickém modelu by to měl být projekták, který jasně rozdá role v tom týmu a ten projekták ví, jaký odpovědnosti v tom týmu musí pokrýt, aby ta mise byla úspěšná. Takže to si myslím, že... Ale nevázal bych to čistě na prostředí, kde jsou projektáci, abych řekl obecně v tom... Ta firma musí zajistit, že někdo zkrátka v tomhle týmu umí dobře nastavit. Jo? A nespolehná to, že se to stane úplně samo. Se stano... samo se to určitě nestane. Nicméně, jak už jsem říkal, je potřeba si uvědomit, jaký odpovědnosti pokrý v tom týmu, aby ten projekt nebo ta mise prostě byla úspěšná. Následně ty odpovědnosti nějakým způsobem združit pod role a samozřejmě těm rolím dát jména. Tímhle tím letím vlastně jasně zvědomíme, jaký jsou hranice očekávání, férové hranice a očekávání od o jednotlivců týmu, jakým způsobem každý z těch lidí přispívá k úspěchu toho týmu a samozřejmě vytváří toto prostředí, kde ty víš, co můžeš očekávat od svých kolegů, zároveň oni vědí, co můžou očekávat od tebe. To je určitě klíčový, si tohle to definovat na začátku. Dokážu si ale představit, že to je dost důležitý to vlastně nějak jako korigovat i v průběhu, že jo? Mít třeba, já nevím, napadá mě nějaký jako, ať už máš mantuanka s nějakýma lidmi, nebo máš ideálně možná v širším plánu nějaké retrospektivy, kde si ty věci jako znova opakuješ, znova pojmenováváš, znova to synchronizuješ, to je asi taky důležitý, ne? Přesně tak. Tady jako cílem určitě není nastavit na první dobrou všechno dokonale, to nejde, že jo? To nejde nikdy v podstatě tím spíš, pokud rozdílíš iniciativu, kterou si předtím nikde nedělal. Jo? Pokud rozjížíš 30. vývoj projekt, který je stejný jako předchozí 29, tak je to samozřejmě asi jednodušší. Ale pokud rozdílíš něco, co je trošku novýho, je tam trošku jiná organizace, trošku jiný klient, trošičku jiný složení, jako řekněme, kompetenci a podobně, tak to prostě musíš vymyslet a nikdy to nedáš na první dobrou. Takže já tam vnímám jako klíčový to, aby se ten tým uměl uh, zastavit a říct si, hele, funguje nám to dobře, nebo máme tady něco nepokrytého, nebo naopak ne ne nehádáme se tady jako občas jako zbytečně, jako tři lidi o to stejný. Jo? A a podobně. A umět si to říct, to znamená, ať to nazveme jakkoliv, ale myslím, že třeba ta retrospektiva může být jako klíčem k úspěchu, že si to ten tým zkrátka včas čase umí říct a umí se z toho ponaučit. Ty si už ty doporučení, bych řekl, tak nějak jako vystihnul, nebo to poučení z toho, toho kejsu, z toho přístupu, ale napadá jako závěrem nějaká jako jediná myšlenka, která by to spojila třeba jako, nebo doporučení pro lidi, kteří teďko třeba staví nebo začínají stavět nějaký projekt nebo začínají dávat dohromady nějaký tým. A nebo naopak jako doporučení pro lidi, kteří už jsou nějakého takového dysfunkčního týmu jako součástí a cítí, že se to vytrácí? Tak aby fungovalo to, co, o čem jsem mluvil, tak z mého pohledu musí ta firma dovolovat otevřenou komunikaci, aby si ty lidi zkrátka dokázali říct, uměli si říct, cítili, že se vyskytují v bezpečném prostředí, že si můžu říct, že něco nefunguje. Je to jako nezbytný předpoklad podle mě k jakémukoliv zájmu fungování týmu nebo firmy, ale určitě jako nějaká retrospektiva, pokud skončí jako bez vyřčených přání nebo obav nebo nějakých jako negativních dojmů, tak je vlastně k ničemu. No, takže ta firma to musí dovolovat, to prostředí toho týmu to musí dovolovat. Závěrečný téma se týká tvojí úvahy co bych já jako radek chtěl v dnešním fungování IT změnit a proč? A zvolil téma v uvozovkách, vztahy mezi dodavateli a, a klienty. Respektive přál bych si, aby byly lepší vztahy mezi dodavateli a klienty. Můžeš to nějak víc konkretizovat, jako co, co je mezi nimi špatně? Jasně, tak uh, my vidíme, jak už z naší zkušenosti, tak už uh, z rozhovoru s klientama, uh, případně firmama, které se věnují tomu stejnému, že tady jsou pořád obrovský obrovský problémy ve spolupráci mezi dodavateli a odběrateli. Je tam nenaplněný potenciál z mýho pohledu a neustále opakujeme ty, ty stejné nefunkční vzorce vlastně ve spolupráci, který vedou k tomu, co já rád říkám, že vlastně... Promiňte, že toho vstupu, nějaký jako příklad, na kterém to třeba popsat? Určitě, popíšu to. Jenom jsem chtěl říct, že vlastně to, jak já to pojmenám ve skrátce, je to, že se ty naše vztahy nachází v nerovnováze. A to potom způsobuje spoustu problémů, včetně toho, že nejsme schopni doručovat funkční řešení. Pokud mám zvolit příklad, tak uh, myslím, že tendry jsou třeba dobrý příklad. Jo. V dnešní době tendry, já bych si troufal říct, 8 z 10 tendrů stojí pořád na stejných principech jako před 5, 10, 15 lety. A to nevidím dál, protože jsem v té době ještě fajtí nebyl. Ale doufám si tvrdit, že tam to, tam to, bylo jinak. A jestli v té době jich bylo 9 z 10, tak dneska jich 8 z 10. Pořád je to ten stejný princip, kdy vlastně uh, je vypsaný tender, součástí toho tendru je nějaký jako zadání, v očích toho klienta neprůstřelný zadání. Jo, a vlastně požadavek je, dodejte nám cenu a termín dodávky toho řešení. Takže... Typicky vyhrává firma, která přijde a řekne, jsme levní a dodáme to rychle, že jo? Ano, ano, přesně tak. Často tam ta kvalita nějak jako je, ale dost neurčitě. Jo? Já, já, samozřejmě jako takhle, nechtěl jsem to jako říct tak, že prostě každý, kdo přijde a, ne, a, neumí nic, nebo že ty lidi, co s tím přichází, řeším jako neumí nic, to, to rozhodně nechci, ale vlastně popisuju ti a vlastně potvrzuju ze své zkušenosti ten vzorec, že bohužel je to častokrát jako jediný dva parametry, který vlastně na, kterých záleží a který to vyhrávají. No. Přesně tak, přesně tak. No a my vlastně nás to vede k tomu jako dodavatel říkat všichni to stejný. Jo, že my nakonec, protože ta kvalita je tam velmi neurčitě, říkáme, že máme ten nejlepší kód, máme ty nejzůčnější reference. Jo. No. a těm klientům nezbývá nic jiného, než zkrátka porovnat ty nabídky podle ceny a termínu. To následně vede k tomu, že to spustí cenovou válku, vyhrává ten nejlevnější, takže cílem je rychle urvat biznis, poplácat se po ramenu a pustit se do toho. Nicméně, jak, jak sám asi víš, tak to, co se často ve světě softwaru děje, protože že jo, to prostě je velmi specifická doména, kdy vzniká něco virtuálního, něco nehmatatelného, tak to vede k tomu, že ten rozpočet se překračuje, protože spousta věcí se na začátku nevědělo a není výjimkou, že ani několika násobně se překračuje rozpočet. No a samozřejmě ty strany se s tím snaží nějak popasovat. To je takový jako takový jako vrácený úder toho, toho vlastně dodavatele, že, jo, že jako sice on jako Respektive zadavatel jako by vyhrál s tím, že má tu nejnižší cenu, ale ten dodavatel potom může dělat takové věci, že jo, jako vendor locky, že se tam prostě jako tak zafixuje, že vlastně není možný potom se jako s ním ukončit spolupráci, nebo, nebo přesně jak říkáš, nějaký prostě jako změnový požadavky, který jako vyfakturuje a přesáhne tím ten budget, že jo. A to je možná to, na co si vlastně naražil na začátku, ten nevyrovnaný nebo ta nerovnováha toho vztahu. Je to tak, je to tak. A je to samozřejmě daný tím, že v tu chvíli, kdy se s tím rozpočtem nepočítalo, tak co se může stát v tu chvíli? Zřeší se situace typu, ale tady je změna, kdo ji zaplatí, a nikdo ji platit nechce, že jo? protože buď to půjde na konto dodavatele, anebo to půjde na konto zadavatele, a vlastně z té spolupráce se stává vyjednávací bitva. Jo, ve chvíli, kdy ten silnější vyjednávač je na straně klienta, tak to samozřejmě může dostat dodavatele do likvidace. Jo, v případě, že má silnější pozici. A v případě naopak, že silnější pozici má dodavatel, tak to může v podstatě vést k tomu, že zadavateli dojdou finance na to, aby to řešení dokončil, v podstatě nedostává nic. Já jsem měl v hlavě jako otázku, kdo je ten, co v tomhle tom prohrál, ale poslouchám, že asi může prohrát jako každá strana. Určitě. Tohle to vede k tomu, že, jak jsi to říkal, určitý taktický bitvy, jo, jak, toho, jak se zahojit jo, ať už dodavatelé se rádi hojí prostě tím, že se nechají zaplatit drahý změnový požadavky, nebo tam vytváří vendor lock, aby se jich nemohl uh, klient zbavit a tak podobně. Nicméně to je přesně ta nerovnováha, o které já jsem mluvil a samozřejmě zákonem přírody se snaží zase zpátky nastolit tu rovnováhu a uh, to prostě bolí, jo, takže takže a... Uh, ta nerovnováha vlastně vyplývá na poruch až teďka, nicméně ona tam byla zakořeněna už v tom počátku, v tom tendru, v tom výběrovém řízení vlastně, který donutilo toho dodavatele zahrát to, aby to vyhrál. Já teďko budu jako s dovolením trochu kritický. Mně přijde super, že jako tady vlastně sedíš ze stranu jako dodavatele nebo převážně dodavatele a vlastně si střílíš do nohy a říkáš, že ale tohle dělá špatně zadavatel, ale tohle děláme špatně jako dodavatel. Moje otázka vlastně kritická teďko, ale jako by zní, Mohl bych se zeptat, proč to změnit, když vlastně zadavatel je rád, že to udělal jako levně a proč to měnit, když jako dodavatel je rád, že to jako urval, ale možná ještě lepší otázka jako by zní, jak, jak, jako na to, jo, já, já, jako vím, že to tady jako a že se jako zítra nezačnou tendry dělat jinak, ale jako zkus dát nějaký oběma těm stranám, jak těm klientům, co tohle řeší, tak těm dodavatelům, jako nějaký reální doporučení, který jako udělal na to, aby to jako fungovalo, aby se jako narovnávalo, aby nedocházelo k těm prohrám, k těm jako fuck upům konkrétně třeba v tom tendru. Možná ještě odpověď na tvou otázku, proč o tom mluvím. Já si trofám trži, že tohle to nikoho nebaví. Jo, že ve výsledku, a to není jenom o managementu, ale tohle samozřejmě i o lidech vlastně v těch realizačních týmech, na který to dopadá, ty rozhodnutí jo, a tyhle, ty, tyhle ty vyjednávací bitvy a nikdo z toho jako nemá radost. Jo, a já si myslím, že jinak, než že o tom budeme mluvit a budeme se to snažit změnit, tak to prostě nezměníme. Jo, takže o, proto o tom mluvíme i jako dodavatel. Myslím si, že jiná cesta neexistuje. Nikdo s tím musí začít. No a kdybych měl říct, co s tím, tak nemám určitě univerzální recept, mám možná jako pár hintů, který si myslím, že to můžou pomoct. V první řadě se kromě, a teď říkám, že cena a termín nejsou důležitý, určitě to hraje roli v tom výběru, ale podle mě se potřeba zaměřit na další faktory, jo? A jako jsou kvalita vztahu a interakcí s tím s tím dodavatelem, mezi tím klientem a dodavatelem, na kompetenci těch jednotlivců, těch lidí, kteří to pak vlastně reálně budou vytvářet. Jo? A to mohle přizpůsobit všechny životní uh, fáze. Toho, toho cyklu spolupráce. Jo. Ať už to začíná výběrem dodavatele, následně to pokračuje vytvořením kontraktu, smlouvy mezi těma dvěma stranama a následuje to nějakou organizací týmu, to znamená nastavením organizace týmu, třeba i těch věcí, o kterých jsem tady mluvil dneska, co se týče rolí a odpovědností. Takže zaměřit se na kvalitu vztahu, interakcí a, a kompetenci těch jednotlivců, kteří to dodávají, mně tohle, co popisuješ, přijde teda jako docela logický, ale možná to je způsobený jenom tím, že jako se s těma hostama bavím a říkají mi ty příběhy a tak trochu to poznávám, ale přece když jsem klient, tak mě nezajímá jenom ta cena a ten termín, ale jako Přesně bych se jako zajímal o to, jak ta firma nebo jak ten dodavatel komunikuje, jaký tam jsou lidi, co to jako vytvářejí a vlastně realizují a to jako takhle není. Jako, zní, to, to, jako tak, že jako častokrát na druhé straně jako by někdo, kdo nemá takovýhle jako deep insight v tom a... Já bych nebyl jenom kritický, tak já vidím, že se ta situace pomaličku zlepšuje. Jo. Setkávám se s klientama, který už tohleto nějakým způsobem navnímali a řekli si, že to potřebují udělat jinak. A v rámci tendrů v podstatě zavádějí mechanizmy, kde se dá mnohem líp ověřit kompetence těch firm, jo. kde se dá šáhnout na konkrétní věci. Jo. Dá se naštívit kancelář toho dodavatele. velmi jednoduchá záležitost, navnímat, jaká tam je atmosféra v té firmě vůbec. Jo. Jestli tam ty lidi, kteří jsou slíbení a ten projekt, vůbec sedí. Uh, což samozřejmě musí výjimka, třeba tam nejsou vůbec. Uh, může to být uh, jakási mikrospolupráce, jo, vyzkoušet si to na nějakém uh, příkladu. Jo? Může to být setkání, živý setkání s referencí. Jo? Ta firma, co to tady má na tom papíru, jo, že, víš, jak papír se všechno, uh, skutečně jako dělala tohle, jak to fungovalo. Jo? A opravdu se víc soustředit na ty matatelné výstupy, tam to začíná. Jo? Pak bych možná ještě řekl jednu věc v rámci kontraktů, kde uh, to často není populární téma, myslí si, si člověk, že je to téma hlavně pro právníky. Uh, já to tak nevnímám, ten, ten, kontrakt by měl zachycovat určitý rytmus a organizaci té spolupráce. Jako jaký očekávání si ty obě strany nastaví a jak si rozloží to riziko za celou dodávku. A já si troufám tvrdit, že pokud to riziko není rozložený rovnoměrně, a to by mělo být hlavní snahou, tak to prostě nebude fungovat. Jo? Bude tam docházet k těm strachům a taktizování, o kterých jsme se tady bavili. To znamená, myslím si, že cílem obou stran by mělo být dobře rozložit riziko na obě dvě strany. Napadá mě možná úplným závěrem, čím to uzavřít. Ty si dal super praktický hinty a teďko zkus dát příklad konkrétně toho tendru, jak k němu přistupovat, nebo respektive jak se k němu do dneška přistupuje. A je to ten nejhloupější jako scénář, úplně nejhorší. A tím, a tím jako, že to pojmenujeme, tak to vlastně jako bychom měli odstranit z toho systému, jestli mi rozumíš, jako kam Vlastně jako, co vnímá, že je úplně nejhorší, jako ten tender, jak k tomu ten, ten, klient jako může, nebo ten dodavatel jako přistupovat. A to by se jako už fakt nemělo dál dít. Dobře, určitě. <laughs> Představu si konkrétní situaci, kdy klient přichází s tendrem, jehož přílohu je obrovský zadání, samozřejmě v jeho, v jeho, očích dokonalý zadání, 40 stránkový, na základě kterého mají firmy do konce příštího nebo tohle týdne ještě v horším případě, a to trošku už jen do extrému. Jo. Něco mi to připomíná. Dokonce konce tohle týdne prostě dodat cenu a termín a slíbit, že na to má v tu chvíli tým, který od příštího pondělí na tom začíná pracovat, a 31. prosince to bude hotový v produkci. A to mi zní docela povědomě, no, tohle. A bývá to tak, podle tebe? Tak jako já nemůžu mluvit ze strany dodavatele, ale respektive, co se jako tak bavím s dodavatelema, co s nima spolupracuju, tak mi to jako popisují často, no. Je to tak, no a víš, jak to pak probíhá v realizaci, že tam ty nenaplněné očekávání toho, že to tak vlastně není, jo, a velmi je příjemný situace, kdy se tady dostávají jako lidi do sporů a vedou ty jednávací byty, o kterých jsem mluvil a jak jsem říkal, pro nás je důležitý i chodit do práce, aby nás to bavilo a tak nás to nebaví. Tak uvidíme, co si z toho kdo vezme, no. Radku, moc díky, že jsi přišel, takhle otevřeně si sdílel tyhle témata, věřím, že to padne na úrodnou půdu u těch lidí, u kterých by mělo. Ať se tobě i Moro System zdaří a mi se krásně, ahoj. Díky Matěj, ještě jednou díky za pozvání a za fajn pocket. To je z mojej strany dneska všechno, já vám děkuji za poslech, za sdílení a odběr podcastu a naslyšenou příště.